Zkoušíme u hradu neobvyklou nástrahu, žížaly s chobotnicí a vypadá to, že jsme trošku na něco přišli, jak oni by to i chtěli brát. Tam zabral teď pěknější ryba. Jedna ryba pěkná nám nebrala. Na druhou rybu jsem zkusil zase něco jiného, jiný pohyby. A klaplo to. To Káťo dočekala, že? Ne. To já taky ne. No a ta ryba normálně jí to zajímalo, dlouho toho stála a pak pomaličku jela dolů s tím. Já jsem takovýhle záběr vůbec neočekával, já myslel, že to napálí a poletí dolů. No ještě bublinky nepustila. Já vím. Vezmi ty brýle. Kam je chceš? Ty chceš sednout? Ať. Káťo, ona byla ta ryba úplně udnatý, tahaj zase teprve ze dna. Jo. Kolik metrů? Teď je ve 13. Teď máš v 11. A jde taky krásně pumpuješ nahoru. Já jsem se čekal, že až udá. A ona bude pěkná. teď je to dobré, teď máš v 7 metrech. Nech se rozjede. No nesmí. 8 metrech ji máš. Ty jo, ona to bude pěkná ryba. Hala, bublin. Jo, divě. Bublin dost. Křičí na zádech. Je úplně čistěnká voda, tak to bude hezký. Ale ten záběr. Ty jo, to je nádhera, ty bubliny, hele, jak pouští. Jo. Ty vole, a je po kalhotech. To nevadí. Já jsem tam měla prus. A pomaličku, pohledně, nemusíš tak vrdnout. Au! Kde já to háčíš? Jo. Nečernej úplně, ten sumeček. Kalhoty v hajslu. Nebuď prostá. Ale jak to má? Jaké hubení unky? Ucem. No. Takže sumec by byl. Sumec by byl. Sumíček 206. Los Legalos, chobotničkos. To je dobrý.